Mám to zaplit. Pají, pozor. Pají, netáhni. Co? Jak jsi to viděla ty? Koukej na to tak se. Aby jsi mě říkal pořád. 3-1-2. Já nevím, doufám. Jo, a volal Jirkovi, mi to nebere. Tady je, počkej, já už mám poslední. Tak je včít to nepísně. Tak počkej, já to, jí to dopíš a tohle to vytisknu. Počkej, tady tyhle ti... Je to možný? Jo,
Jirkovi pode mě,